Mám tu čest přivítat u nás v redakci deníku Sport opět Jiřího Procházku. Ahoj, Jiří. Ahoj. Nedalo mi to se tě nezeptat, totiž teď si oznámil, koho by si chtěl jako dalšího soupeře. Má to být opět Glover Teixeira. Tak vlastně proč, nad čím jsi zvažoval, jak dlouho, nebo na proč jsi zvolil nakonec jeho? Uvažoval jsem tam nad vítězem zápasu Clive Smith, Blachovič teďko, s tím jsem to chtěl především, ale nakonec mi z toho vyšel jako nejlíp Glover. Po konzultaci s týmem a vlastním uvážení jsem si řekl prostě, že tenhle ten zápas chci prostě ještě jednou, protože věřím, že dokážu ukázat lepší výkon se zápasníkem jako je Glover a takže proto jsem se proto rozhodl. Navíc si v té, jak jsi dával na Instagram, tak jsi tam navíc říkal, že si to i zaslouží. Jo, tak bylo to pade na pade, že ten zápas byl fakt jako, to byl chaos, takže... Chaos, ale ta výhra byla do suverénní. Jo, jasně, výhra, jo, to je pravda, výhra, to jo. Ale prostě tady v tomhle tom, jako, v tom souboji prostě tady teďko muž, na téhle úrovni, už ty metry mám trošku někde jinde a jinačí parametry si tam změřuji. Takže a podle nich jsem prostě, to chci ještě jednou, zaslouží si to. Já mám takový dojem, to stejný, lidi to chtějí, nebo bude to pro ně boom, tak proč to nedat ještě jednou. Teď ale de facto to může být možná skoro ještě větší drama. Přece jenom oba jste si na sebe sáhli, to znamená, budete navzájemném zkušenější. Jo. Budete se znát. No to kašlu. Já prostě vím, co tam chci udělat, vím, proč tam jdu a tohle jsou důvody, které jsou mnohem silnější než to, abych vyhrál titul nebo cokoliv prostě, takže prostě to je otázka cti a otázka, já nevím, nějakého zadosti učinění. Mm-hmm. To je pro mě prostě víc než cokoliv. Jsou nějaké informace, kdyby teoreticky mohlo na zápas dojít? Jo. Do konce roku, nebo možná po novém roce, čerstvě nějak. Tak nějak, no. Uvidím hlavně, já chci dát dokupit co nejdřív ruku. Zítra to sundávám. A lechvilku ještě nebudu moc bouchat, jako údery. Takže pojedu všechno ostatní, ale hlavně chci prostě být zdravý. Takže prostě další měsíc, dva se budu soustředovat na to, abych se dal prostě naplno dokupy všechny svoje resty, co mám na těle a jedem dál. Mm-hmm. Když jsme dělali spolu rozhovor naposledy tady ve studiu Sportu, tak si říkal, že vlastně Glover je zápasník, který má takové kvality v té polotěžké váze, že hledat někoho, kdo by byl lepší, vlastně je skoro nemožný. Nebo jako, že on opravdu je mentálně posazený úplně jinde než ostatní. No mentálně posazený někde jinde, ale s těma zkušenostma. To je společně s těma zkušenostma, který má, tím, že vypadá jako celkem, má tělo v pohodě, jo, je zdravej, tak to prostě z něj dělá fakt jako nebezpečného zápasníka, nebezpečného člověka a musím říct, že prostě málo který z nich tam je teď jako ono. Dokážeš si tipnout, co od něj teď můžeš čekat právě s tím, jaký byl? Tak jak se přizpůsobí? Dneska jsem ho vyzval, takže já jsem ještě nějak jako vůbec neprobíral si tady tohleto. Jenom jsem si prostě tak nějak vůči svýmu svědomí určil, co je prostě nejlepší plán, nejlepší tah. A tak jsem učinil tady to prohlášení. UFC to ještě by oficiálně nevydalo. Je to pár hodin. Pokud jsem se díval právě před chvílí, tak Glover ještě na to nestihl reagovat, je kde na výletě, ale předpokládám, že to byla jedna z variant, o které se s tebou bavil UFC. Byl jsi nedávno i v Las Vegas, mohl si jednat. Je to tak, no jo, tohle byla pro ně asi ta nejschudnější varianta. A já jsem tam vlastně, nebo já jsem prostě zmiňoval toho Blachoviče, že bych chtěl předně. A tím nechci říct, že by mě nějak ovlivnili tady v tomhletom rozhodování, to vůbec ne. To vůbec ne, protože prostě já v tomhletom se nedívám jako na
na to prostě, co po mně kdo chce, udělej tohle nebo tamto. Teď už mám slovo šampiona, takže prostě už si tam můžu říct a rozhodl jsem se takhle. Mm-hmm. No, když mluvím o tom, že jsi byl v Las Vegas, byl jsi na UFC 276, což byla velká akce doprovázená festivalem a tak. Jaké bylo Las Vegas, jak jsi to tam užil přece jenom? Jo, bylo Vegas, to velký? Las Vegas bylo super. První dva dny teda byly strašný zhon. Potkání s lidma, sponzoři, vedení UFC, spousta povinností, ale poslední tři dny to už bylo takový, už jsme si spočli. Každý večer byla nějaká akce. Šli jsme do města se podívat, projít se tam, trochu zamačkat a kadesaňovina, house party a no, takže tak, no. Jo, takže bylo to takový zajímavý ten konec, no. Jaký byl Adesanya? Musím se zeptat, já vím, že se tě na to ptají, ale přesto. Jaký byl takhle zblízka šampion Adesanya? Protože on vystupuje poměrně jako divoch, dělá si šouvky. Ale byl, je to příjemný člověk, prostě jak bych to řekl, nechci urazit prostě, ale je to furt jako hra. Rád si hraje prostě, takový jako že hraje na mobilu prostě, jako je prostě pohodovej, no. Pohodovej kluk prostě, no. I když mu, já nevím, kolik mu je, 30, něco? 33, myslím. 33, 32, 33, no, tak nějak. Nějak, ano. No a takže i ten super, Volkanovský je super, tyjo, ten se mi líbí charakterově. A vůbec celkově ten jejich tým se mi líbilo, jak prostě, jakým způsobem se tam bylo spoustu lidí, jakože fakt, sice to byli všichni členové týmu, takže každý měl nějakou svou funkci, ale prostě náramně se tam bavili, byli všichni jako takový přátelští, takže tyjo, to bylo fakt pecka, že jsem se připadal prostě jako jak na nějaký party u bazénu, jakože mezi nějakýma lidma prostě. No. Aha. Jenom teď se mi vybavilo, že jsi tam právě vlastně podával v zákulisí ruku s Gloverem. Jakou jsi z něj cítil v tu chvíli energii? Přece jenom pár týdnů posloubojí? No, šlo z něj cítit prostě, že takovej, že hnedka chce naskočit zpátky, že chce prostě bojovat a to, protože teďkom prostě mu to uteklo, ale prostě takhle to je a v zápase se nesmí povolit ani na chvilku, no. Pak to stojí výsledek, no. Můžeme připomenout tu historku s tím, jak jsi byl právě tedy u automatu Las Vegas a jak jsi tam hrál? Jo. S těmi lidičkama a tak? Hrál jsem automat, kde bylo... Hra se jmenovala Čaroděj ze země Oz. No a byla tam taková vesnice, jako digitální a no prostě bylo to srandovní, no. Bylo to dobré. No ne, ty jsi říkal, že jsi tak jako představ, že jsou to hosti radice, co si pomáhli. No tak protože to byla taková vesnička, tam lidi jako při nějakým vítězným tahu, tak vždycky jak jako běželi, zamávali ti a běželi třeba úplně, já nevím, to bylo tak 2 metry, 2,5 metru vysoký ten automat a běželi ze zhora až dolů za tebou, tam k tobě dolů a tam na tebe zamávali a bylo to fakt srandovní a bylo to jako prdel, no. Koho jsi tam tak projektoval? Jo? Sebe. Ne, bylo... No a vykouzel jsi? Jo, něco jsem vyhrál, ale tam se nešlo, jako do kasina se ne... to je základní chyba prostě, když se jde do kasina vyhrát, jakože že jdu nutně vyhrát do kasina nějaký lobe. Musí si člověk zahrát a pobavit se, no, dát si nějaký budget, nějaký rozvrh peněz a ten tam i tu tratit, no. Takhle jsem to udělal a něco jsem z toho vytřískal. Mm-hmm. Závěrem jedno téma, byl jsi i na festivalu v Karlových Varech. Jo. Za mě to byla tedy velká věc, přece jenom i v tom zakončovacím ceremoniálu si byl zmíněn poměrně hodně moderátorem Markem Ebenem, tak jak jsi z Vary užil? Musím říct, že z téhleté pozice jsem byl poprvé, hle. Tam vlastně vystupoval na ten červený koberec a foťáky, lidi, tohle. Jo, bylo to příjemný, protože už jsem ve Varech na filmovém festivalu už byl několikrát, tak bylo super, že jsem to zažil i z téhleté pozice. A jo, jako
akorát prostě už všude všechny, moc lidí, všude už ta pozornost je taková fakt velká, že už budu rád, když teď pojedu zase zpátky k sobě do lesa. No ale je to zase na jednu stranu úžasný, že jsi opravdu první zápasník, kterému se dostává takovýhle jako poct a prostoru, ne? To je pravda. Já jsem vyhrál ten pás UFC, tak myslím si, že jo, je to celkem adekvátní. Nebo jo, jako když se na to podívám z tohle úhlu pohledu, tak si myslím, že tohle byla to velká věc. Teď celkově mě to až samotnému teď až dochází, jo, ale... Takže tak, no. Dobře. To je pro dnešek všechno. Já ti moc děkuju. Mm-hmm. A děkuji ti i za to, jak reprezentuješ nás. Sloužím vlasti.